Zase jste zaplatili tisíce korun za řemeslníky? Nyní je tu multifunkční pomocník Renovátor. Ať jste žena či muž, s Renovátorem zvládnete rekonstrukci úplně sami. Multifunkční pomocník Renovátor má nastavitelnou rychlost oscilace v rozmezí 8,5 až 21 tisíc kmitů za minutu. Bezpečně a pohodlněji využijete k renovacím v domě, na chalupě či na zahradě. A to za zlomek ceny. Když zavoláte dnes, obdržíte sadu 20 kusů příslušenství standard za tuto skvělou cenu.